Honzi, modrej na kopečku. Tak začínám. Modrej už jede, červenej spadl. To už jede. Červenej u mostu. Opatrně, nekopni do toho. On dožene toho žlutýho, ten je pomalej. Tak bílý ho pust na lanovku. Honzi, no už nic. Tak modrý ho teď pust na lanovku. Tam, tu výhybku u toho. Ten je pomalej, Tomáš. Honzi, pošli modrýho na lanovku. Na lanovku může jenom modrý a bílej. Šup, výhybku. Stojí ti na mostě, musíš si to pohlídat. Ten neprojede, Honzi, ten třívagónovej nemůže na lanovku. Tak ujde, pojede, kde je žlutej vláček, Honzi? Jo, spadl. Honzi, žlutej vláček je před mostem. Honzi, dva vagonky na jeden vláček je moc. Musíš od toho bílýho pak jeden oddělat, jo? Modrýho můžeš pouštět na lanovku a kdybys bílýmu ubral vagónek, tak toho taky. Musíš mu ubrat vagónek. Nebo mi ho sem pošli a já mu ho oddělám. Oddělej bílýmu vagónek, no. Dobrý, dobrý. A hlídej si ty červenejho, ten je zastavený. Tak, odděláme. Modrej ti stojí za mostem. Děkuji. Pozor, jde za tebou vlak. Dobře. Dobrý, no za tebou. Červený ti stojí u sila. Tohle já ho zachráním. Honzi, narazí do něho bílej. Ty ho rozjede. Vidíš, no. Červený, no, červený ti asi na lanovce neprojede. Tak to nevěděl, jo. Ještě. Honzi, modrej už zase stojí. Bacha, červený tě jde pod kolena. Honzi, ty to nějak nestíháš. Tři vlaky teď tam jeli kolem sebe. Yeah. Teď to jede dobře. Je. Yeah.